Playoff. Před 2 týdny začalo se hrát. Playoff. Začalo to vzduchem, sejmuli kámen, řekni amen, oh man. Polymorfy taky poslali pryč, jsou řekni amen, oh man. Polymorfy taky poslali pryč, jsou řekni amen. A co bylo, nebylo dál, kámo. Řekni amen, pohádka projev skončila, Neurotic Fight Redemption die. Savkiel, Lokej, AO, Exo, TikTok, káč, nejdou skrotit, chystaj se na vraždu, začínaj se potit, hrotit se nejdou skrotit, tempo zahodit, šíš. Save it, production stojí v cestě, opresor, novej Mildov, Chimer, Danda a Aniška pošlou je domů s brekem, zničej Nexus ze zadu jak X-Peke, pošlou je domů s brekem, nebo ne. V úterý se rozhodne, kdo zůstane, kdo skončí třetí a hlavně kdo ve finále vyzve krále, pokez čekaj na medále, neporažení a ty honci, kde se vykouší, já jsem krev na bodu mrazu, hledej spásu. Kdo ve finále vyzve krále, Aereus na Twitchi, pojď se podívat na Twitchi. Aereus, pojď se podívat.